OK, jsem zpět. Takže já jsem, když jsem natáčel minulý díl, tak se mi stala nemilá událost. Já jsem natáčel, jak tohle stavím, ale pak jsem zjistil, že mi nefunguje mikrofon, že než jsem ho zprovoznil, takže to taky chvilku trvalo. Takže toto jste vy neviděli, takže jako mimo záznam jsem postavil takhle trošičku tohle, zrovna jsem si terén a podlahu jsem postavil. Takže tady jsem si postavil tohle, tady povede nějaký most, bude tady zahrádka a povede most na protější horu, která teď není vidět. Dál jsem si postavil takový podchod, protože dům se mi nechtělo zatěžovat dalšíma dveřma, když už tady jsou jedny. Takže to je ten podchod, ten bude takhle sem. Tamhle mám lesek a takhle to vypadá. Tady to se pak nějak udělá, nebude to z líny. Je. Takhle, takže tam je ten můj dům. Takhle vypadá zvenčí. Takže já bych si asi, nevím, jestli mám dělat ještě jedno, když bych to takhle dělal. Jo, udělám si ještě jedno patro. Nějakou hlínu, nějakou dost. Hlína, takže takže ještě si tady postavíme takhle jedno patro. Aby jsme mohli potom udělat nějakou podlahu. Ne, sakra, jsem nechtěl. Jsem se takhle. Takže nejdřív uděláme hnědou, to vypadá líp. Takže teraz tak zatím všechno a rád bych vás seznámil s nějakýma plánama do budoucna, protože jelikož už mě to nebaví s kamennýma věcma, jsou hodně pomalý, nevýkonný a rychle se rozbijou, tak jsem se rozhodl, že bych příští díl věnoval nějakému průzkumu, nějakému těžení hlavně. Takže nejdřív bych šel asi najít nějakou jeskyní, těch tady je hodně, bych si natěžil nějaký uhlí, iron, nešel bych moc hluboko, jenom nějaký prostě lehce, jen tak vytěžit něco. A potom bych mohl začít stavět nějakou farmičku na jídlo. Postupně bych vybavoval dům nějakýma kravinama, jako jsou třeba obrazy, nějaký speciální místnosti oddělit, jako třeba kuchyně a tak dále. Tak, budu stavit tohle a budu stavit střechu, kterou natočím, zrychlím a pustím vám k tomu nějakou muziku. Takže to by asi bylo všechno, nevím, co bych k tomu měl říct dál, prostě bude dům, úplně nevyužitý zatím, žádné torčky ještě skoro ne, takže já to jdu postavit, střechu, nebo ne vlastně podlahu, střechu, další patro a to vám pustím ve zrychleným, takže Minecraftu zdar a se zvukem za chvilku. Takže jsem zpět a dodělal jsem si, už jsem dodělal podlahu u druhého, nebo respektive u prvního patra, druhý podloží. A tady mám postel, už jsem to trošku přemístil, tady žádný změny, masíčko, pečený, výborně. A i takhle. Výstup pěkně do rozhledny, tam vidíte, tam něco je, tam na průzkum někdy v příští blízké době. Tady jsem si udělal bedny, dřevo, hlína, kábely, nějaký prostě kameny a tady jsou sejrejty. Takže zase žádné změny a my to můžeme trošku prohlídnout. Nevzal jsem si nic sebou, jdem čistě jenom se podívat po okolí. Takže tady jsem si už nějaký ty sazeníčky rozsázel, abych
měl dřevo, že dřeva není nikdy dost. Tady. To musím podívat dolů. Když ten výstup to bude zase morbidní, ale to nevadí. Takže, tady se dám podívat, co to tady je. No, nic extra. A nějaká jeskyně. Do ní se pak budeme podívat. Si tady vyfotím. Tak, vyfoceno. Jdem dál se podívat. A ovečky, tady necháme žít. Tady nějaký jeskyně, tamhle dálce, aha. Epic, taková ovce na stromě. Sugarcane, ten by se mohl hodit. Zatím ho nechám tady dole, ale plánuju časem, že si ho rozpěstuju taky. Bude se hodit na různé knihy a podobně. Protože pak bude moct enchantovat a z enchantů se dají pak různě využívat. Ale to si ukážu jindy. Tak, tamhle na zoom, není moc vidět, ale tady teda dost jeskyní, co jsem se asi tak všimnul. Voda tady je, ale vegetace je fakt nízká. A tak já tady nějaký ty stromky rozsázím a jo, uhlí. No. Jinak tak při stavění domů se mi stalo pár takových pěkných událostí. Já jsem tak jako stavěl, pohoda, nic. A najednou jsem připlížili 2 creepři. Tak jasně, vezmu meč a jdu je zabít, jenomže meč mi u prvního creepera křupne a ten druhý creeper, boom, schodí mě to z domu, padám ze skály, boom a jsem prostě, vy víte kde. No, tak dům byl z poloviny rozbitý, takže jsem to musel celý opravovat, takže to bylo docela takový nepěkný, nelíbilo se mi to, creepři jední, ale už je to v cajku, žiju, dům stojí, creepři nejsou, ovečka se vesele pase, stromy rostou, jak to má být? Tady je moře, si může být již tak procent pro písek, protože asi si udělám nějaký sklo, nějaký napadlo. Sklo se upeče na písek, to asi každý zná. No je poušť, tak pak si bude moct vyrábět nějaký věci. Tak, já nevím, vezmu to tak 20. Nechci se mi na tom dlouho trávit, protože čas nás tlačí a tak to prostě je. No, máme toho dost, to bude stačit, prostě udělám si potom ty krátký, prostě úzký okna. Tak, skočím nahoru, nemám hlad, tak se kuřata. Pak asi bychom mohli udělat ten enchanting table, ale to až fakt časem. A tak tvary, takže nejdřív budeme potřebovat nějaký diamondy, aby jsme se mohli udělat krumpáč, pickaxe a mohli jsme jít si natěžit nějaký diamondy. A z diamondů bychom pak mohli udělat natěžit obsidián a z obsidiánu pak portál do netheru. Tak, tady je můj dům, jsme v něm a jdu si upít písek. Jinak asi si jdem vykraftit nějaký věci, už mi všechny došly, že cobblestone ty měly tady. Musím 10, ať to něco mi zbyde, takže já si udělám 100% nějaký pickaxe, pak nějaký lopatku a 100% meč. Tak, a my se tam projít někde, jsem tam viděl uhlí, ať máme na torčky pěkně. A kde to bylo? To bylo někde tady dole. Zkusíme to tady sladit, to nebude dobrý nápad. Dolů.
slanit, tady slíst, aspoň nějaký cobblestone, ono. Časem jich bude moc, ale zatím máme necelý stack. Wow. Co to bylo? Au!